příběh rafinovaných zápletek? No páni, ze služky si majitelkou domu? Plný zákeřných intrikánek? Jak mám říct Marii, že se její matka pokusila zabít strýčka Rodriga? Jaký to mám říct? I dívek vznešeného srdce. Ta tvá ušlechtilost mě nikdy nepřestává udivovat. Příběh velké vášně i nehynoucí lásky. Pořád máme čas. Pořád ještě můžeme naši lásku vzkřísit. Láska až za hrob. Každý den v podvečer na Prima Love.